po dnešním zápase, ve kterém naši hráči prohráli s Kladnem 3-5, jsme si vzali k rozhovoru nejlepší hráče dnešního utkání, jako první domácí Matěj Černý. Matěj, sice další prohra, ale po zlepšeném výkonu, jak jsi spokojen s dnešním zápasem? Jak říkáš, sice jsme prohráli, ale ten výkon oproti předchozím zápasům byl nebe a dudy, takže myslím, že sám je čeho odpíchnout jako hlava nahoře po tomhle zápase a příště už to vyjde. Dneska se do sestavy vrátil Adam Klimeš, se kterým si nastoupil v jednom útoku. Jak se ti s ním hrálo po delší době? Tak ačkoliv to po delší době, tak myslím, že my si rozumíme a celkově to zvedne celou naši lineu a věřím, že příště to přetavíme nějaké body. Super, děkuju, ať se daří. A za hostující tým nejlepší hráč Joel Allin. Joel, today you won the away match. Are you satisfied with your performance and the performance of your team? Yeah, it's a long travel for us, so it's always tough when you have traveled far. It's, you know, mentally tough to be prepared from the beginning, and we got off to a quite bad start. Javierov scored in one of the first shifts, but we had our game plan, and if we look at our game plan before the game and how we performed, I think we are quite unhappy with the way we performed, but we are very happy with the 3 points. Ptal jsem se ho, jak byl spokojen s dnešním výkonem. Říkal, že je velice složité se soustředit od začátku po dlouhé trase do Havířova, ale že je spokojený, že měli nějaký plán, který sice nebyl úplně dodržený, ale že jsou spokojeni se třemi body. And the second question, this season is your first in Czech Republic. What about your first feelings about Czech League? Yeah, I mean, there's no secret that the Czech Republic is a good floorball country. You often say that there is four big countries, Sweden, Finland, Switzerland and Czech Republic. And the typical Czech player, the way I thought about Czech players before was that they were very skillful and talented in one-on-one situation. But I must say that there is much more tactic focus than I was prepared on. And I think the level of the league is good. Overall I'm very satisfied with the floorball here in Czech Republic and the living here in Czech Republic. So far it's been a great adventure and I'm satisfied with it. Okay. Ptal jsem se ho na jaké jsou jeho první pocity z českého florbalu. Říkal, že je spokojený, že Česko patří mezi top 4 země, co se týká florbalu. Že očekával, že čeští hráči jsou dobří ve hře jedna na jednoho a byl překvapen, jak se v Česku hraje takticky, ale je tady spokojený ať už s florbalem nebo s životem v České republice. Okay, so thank you. Thank you. Bye.